Ahoj přátelé, vítám vás u třetího videa ze série naučných videí o funkci kanalizace. Dnes se podíváme na zařízení, respektive objekt na stokové síti, který nachází v dnešní době stále větší využití na všech druzích stokových sítí. Řeč bude o retenčních nádržích. Na poprvé se retenční nádrž jeví jako jednoduché zařízení, jehož funkci určitě mnoho z vás zná. Z principu je to prostě nádrž na zachytávání zpravidla dešťové vody, kterou lze později postupně využít během suchého období. V rámci použití na kanalizaci je ale zařízení poněkud složitější a zachycená voda není k využití, nýbrž k pozdějšímu zpětnému postupnému odpuštění do recipientu nebo zpět do stoky a na čistírnu odpadních vod. Retenční nádrž na stokové síti tak má jeden hlavní účel. Nahrazuje funkci recipientu, tedy hlavně přírodního vodního toku, a zcela tak nehledě na kvalitu zadržované vody vyřazuje šanci na znečištění životního prostředí, pokud se jedná o vodu z odlehčovacích komor na jednotné kanalizaci. Pokud je na oddílné kanalizaci, pouze zadržuje nárazově vodu před dosažením recipientu a zvyšuje tak kapacitu dešťové kanalizace. O odlehčovacích komorách a rozdílech mezi jednotnou a oddílnou stokovou sítí byla dvě předchozí videa ze série. Kdo je neviděl a chce se přiučit ještě víc, doporučuji zhlédnout. Retenční nádrž tedy můžeme využít na obou základních typech kanalizace. Pojďme se nejprve podívat na ten jednodušší způsob, kdy je retenční nádrží osazena kanalizace oddílná. K objektu nejprve vstupuje dešťová stoka, kudy při dešti proudí pouze dešťová voda ze zástavby. Nejprve stoka prochází odlehčovací, respektive rozdělovací komorou, kde je pokračující průtok regulován buďto škrtící tratí, nebo tabulovým uzávěrem přes stejný profil jako příchozí. Při běžném plošném dešti, který u nás tvoří většinu srážkového úhrnu za rok, je nádrž suchá a veškerý průtok pokračuje dále dešťovou kanalizací do recipientu. Před jeho dosažením může být osazena usazovacími nádržemi pro zabránění velkých a těžkých nečistot jeho dosažení. V případě přívalového deště rozdělovací komora začne fungovat jako odlehčovací komora a domluvený průtok odkloní do retenční nádrže. Ta může být buď povrchová nebo podzemní. U dešťové kanalizace jsou často k nalezení povrchové nádrže. Během roku jsou valnou většinu času suché. Nádrž je potom samozřejmě v nejnižším bodě vybavena odtokem. Pokud je odtok výše než pokračující dešťová stoka, funguje gravitačně samospádem. Návrat vody zpět do stoky, tedy vyprazdňování nádrže, započíná ve chvíli, kdy hladina vody v nádrži buďto dosáhne přelivu odtoku, anebo je otevřen tabulový uzávěr na úrovni dna, podle toho, jak moc je nádrž plná a pokud dešť skončil, nebo bude pokračovat. U menších nádrží se využívá mnoha jiných mechanismů odtoku, například plováky, kdy se po dosažení určité hladiny odtok sám otevře. Pokud ale dno nádrže leží níže než pokračující stoka, nejčastěji jinou možnost nedovolují místní podmínky, na řadu přichází čerpadla. Tento způsob řešení retenční nádrže je trochu složitější a vrátíme se k němu za krátkou chvilku. U jednotné kanalizace se dnes retenční nádrže staví podzemní, ale jde u nás najít i větší povrchové nádrže. Jejich nález je už bohužel celkem vzácný a v Česku je takových jen v rámci jednotek. Princip je v základu podobný jako u dešťové kanalizace. Na přítoku je odlehčovací komora a nádrž se začne plnit až od určité intenzity deště. S odtoky to funguje také podobně. Změna ale nastává, pokud je poblíž recipient, například pokud je nádrž umístěna na kmenové stoce, vedoucí podél vodního toku. V takovém případě najdeme na místě nádrže také výpust do recipientu. Na stoce jsou buď dvě odlehčovací komory, nebo dnes hodně budovaná odlehčovací komora s oboustranným bočním přelivem. Nyní se dostáváme do složitosti řešení nejhojnějšího druhu retenční nádrže na jednotné kanalizaci a uvidíte, jak složité zařízení to opravdu může být, takže dávejte pozor. V případě odlehčovací komory s oboustranným bočním přelivem je přelivná hrana odlehčení do nádrže níže než přelivná hrana odlehčení do recipientu. Dno nádrže je níže než pokračující stoka.
Pokud dojde k odlehčení do nádrže, ale nedojde k jejímu úplnému naplnění, po skončení deště je voda postupně odčerpána čerpadly do pokračující stoky tak, aby nedošlo k odlehčení dál na stoce a všechnu vodu dokázala zpracovat čistírna odpadních vod. Pokud ale dojde k úplnému naplnění nádrže a déšť stále pokračuje, dojde ke zpětnému vzdutí hladiny až do odlehčovací komory. Využije se i trubní retence v příchozí stoce a teprve poté začne voda přepadat přes vyšší přelivnou hranu vedoucí do recipientu. Odtok do recipientu může být také řešen samostatnou odlehčovací komorou nad odlehčovací komorou do nádrže, nebo tento odtok může vést přímo ze samotné nádrže. Toto řešení je využito například na retenční nádrži Ráječek v Brně. Kombinaci oboustranných bočních přelivů a k tomu i samostatného odtoku z nádrže využívají například retenční nádrže Sokolova a Přízřenice v Brně. Řešení se dvěmi odlehčovacími komorami využívá zase například retenční nádrž na kmenové stoce A v Přerově. Gravitační odtok a k tomu bez umístění u blízkého recipientu využívá zase například retenční nádrž Bolevec v Plzni, kde už ale po naplnění dochází k vyrovnání poměru přítoku a odtoku z nádrže. To samé se děje u stejně řešené povrchové retenční nádrže Červený mlýn v Brně, která je jednou z posledních svého druhu u nás. Proč ale i toto zařízení, pokud je na jednotné kanalizaci a v blízkosti je recipient, může fungovat jen jako odlehčovací komora, pokud se naplní? Nemá přece úplně vyřadit vodní tok ze hry a zabránit odlehčení? Můžete se ptát. K odlehčení do vodního toku po naplnění nádrže prostě dojde. A zde je důvod. Pokud by voda začala odtékat ve stejném objemu jako přítok dál do stoky a směrem na čistírnu odpadních vod, ta by ji stejně nebyla schopna pojmout a ještě před ní by stejně k odlehčení došlo. Pokud by čistírna odpadních vod tento přítok byla schopna zpracovat, proč by se pak odlehčovací komora nebo retenční nádrž vůbec budovala? Je to prostě nakonec docela jednoduchý systém, který maximálně můžeme udělat větší a zkapacitnit jej. Nejlepším řešením je navrhnout jednotnou kanalizaci správně tak, aby případná retenční nádrž mohla být řešena v první řadě gravitačně, což ale na mnoha kritických místech, kde se právě takové zařízení hodí, nelze provést. Postavit jakýkoliv druh nádrže, ale rozhodně pozitivní rozhodnutí, pokud to místní podmínky vyžadují. Co se ale objektů na stokové síti týče, retenční nádrže jsou jedním z nejdražších a nejnáročnějších na výstavbu a pokud jde o snahu vypouštět co nejmenší množství odpadních vod do přírody, naše štěstí začíná už nad odlehčovací komorou, v dobře navržené stokové síti. Děkuji za sledování.